nás na prohlídce domů, který byl postaven v klidné části žádané lokality obce Ohrazenice. Zvu vás na prohlídku domů. Jsou dveře do komory, která je umístěna pod schodištěm, čele jsou dveře do kuchyňské části obyváku. Posuvnými dveřmi se dostáváme do hlavní obyvací části domu. Vpravo jsou dveře do pracovny, která má samostatný vstup i ze zahrady. Před námi je francouzské okno, které nám umožňuje výstup na terasu domu, následně pak na zahradu. Prostor této části domu je světlý a působí velmi příjemně. V celém přízemí domu a v koupelně v prvním poschodí je podlahové topení. Jsou zde připraveny rozvody na krbové topení s horkovzdušným vytápěním v celém domu. Vytápění krbem s horkovzdušným rozvodem bude možné kombinovat s plynovým kotlem. V levé části obyváku je připraven kuchyňský kouf na instalaci nové kuchyňské linky. Jsou posuvné dveře, kterým bychom se vrátili zpět na chodbu domů. Ale i ze zahrady. Je zde domácí telefon a dálkové ovládání brány. Pojďme se společně podívat na zahradu domu. Na zahradě je základová deska pro zahradní domek, kde je již přivedena voda, elektroinstalace a odpad. V současné době se dokončuje oplocení se sousedním domem. Následuje pohled z boku domu na přístup do pracovny. Po schodišti pokračujeme v prohlídce prvního poschodí domu. Prostorné pokoje umožňují všem členům rodiny soukromí. Následuje ložnice. Příjemné prostředí a pohodu v tomto prostoru dá.
dala dřevěné obložení strávy. Na ložnici navazuje velká a prostorná koupelna. Koupelna má vstup jak z ložnice, tak z chodby. Standardně velké a vybavené garáže. Věřím, že takovou garáž ocení každý muž. Pro lepší přehlednost předkládám dispozice domu, nejdřív ve přízemí, pak první poschodí. V obci je dětské hřiště s rostlinnými prvky, za ním je volejbalové hřiště. Ani na fotbal se zde nezapomínám. Rodiči jistě ocení mateřskou školku, která je 5 minut chůze od domu. Přibližně stejně vzdálená je i základní škola, proti které je tenisový kurt. Předkládám vám orientační mapu obce Ohrazenice. Hledáte bydlení v blízkosti přírody s rychlým dojezdem městských center? Tak neváhejte a volejte. Pohodové posezení s rodinou a přáteli na takovéto pěkné terase si jistě umíme představit všichni.